žilo hokej, plno žilo Kometou, Hvězdou. To byl soubor skvělých hráčů a bylo to, hlavně to bylo mužstvo, které chtělo vyhrávat. Když český hokej v reprezentaci byl na té nejvyšší úrovni, tak Kometa byla na té nejnižší. Dopadlo to tak, že jsem se šel dobrovolně nahlásit na vojnu, abych mohl z Komety zmizet, protože tady to šlo úplně co grunt. Někteří tady ti pánově Negora poslali do konkurzu. Tenhle Borádo teď máme schovaný v trezoru. Já jsem byl takový to vzteklý dítě, já jsem nedokázal prohrát. Ten pocit jsem čekal 20 let. Najprv bylo těžké vlastně uvěřit tomu, že se to fakt stalo. Pokud oni nám takhle postaví ty tři hráče, tři útočníky na stranu, je nesmysl stavět hráče na mantina. To máte i s klapkou, jo. Ty krása, to je velký film.